proč prokrastinujeme a neděláme věci, o kterých víme, že jsou pro nás dobré a prospěšné. Může to být tím, že nejsme dostatečně a kvalitně spojení s naším vnitřním ohněm. Náš vnitřní oheň ve vnitřní krajině je totiž spojený s psychologickou funkcí intuice a také s naším konáním v realitě. Naše intuice je totiž funkce, která nás dobře propojuje s naším základním proč, tedy se silnou vizí. Je to takový motor, který nám pomáhá se posunout dopředu, mít své jasné proč, přínosy, hodnoty, proč danou věc mám dělat. No a ta druhá část a důležitá a ohnivá je vzít tu zkušenost do svých rukou a konat.